vás vítám, tady je Rajniš. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. Tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prák, Prák Čekia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je? Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Tak já srdečně vítám u měsíčního siderického čtení všechny ty, kteří mají měsíc ve vodnáři v inekválním siderickém zvěrokruhu. Doufám, že jste to dobře našli. Stejně jako u ostatních znamení doporučuji, abyste si po vyslechnutí tohoto určujícího výkladu pro vás doplnili a svůj pohled ještě poslechem toho znamení, ve kterém máte slunce, tedy to znamení, které jste doposud poslouchali v siderických kompasech. Tam byste mohli najít ještě nějakou informaci, která vám doplní ten obrázek. Tak. Tato ústřední karta pro mě představuje právě vliv měsíce na životní období, na které teď vykládáme, tedy na prosinec 2017, leden 2018. Máte tady Damagáše, který je tématem vnitřního prozření a vyjasnění věcí, který vás má dovést k uvědomění si obsáhlosti přítomného okamžiku. A zdá se, že to bude muset přijít skrze nějaký blesk vědomí, který vás tomu prozření přivede. Zdá se, že ten měsíc vás bude konfrontovat s nějakou iluzí, kterou jste se vystavili právě sami o sobě, a budete muset přeskládat své
sebehodnocení, možná se odpoutáte od takové kritiky a nějaké vnitřní úzkoprsosti. Je tady vlastně rozkvétání srdeční čakry. Když se podíváme vedle, tak mně tady přijde důležitá tato linka exisiel a ridliel, přičemž exisiel představuje to, že jsme schovaní za tím, co si myslíme, že vlastně ten proces, do kterého nás zve Damagáš, je o tom ponořit se hlouběji do sebe, do nějaké své vnitřní hlubiny a tam někde zjistíme, že přerůstáme své možnosti. Potřebujeme se naplnit mírem, aby jsme objevili něco jako neutralitu a ta neutralita nám zkrátí cestu. A ten aridliel, který tady je takhle ve spojení, přináší ten postup, přináší to vykoupení. Ale říká, je potřeba opustit veškeré iluze. Jaké? Ty, které nám vyzdvihuje ten měsíc. To znamená, tadyhle je součástí toho opuštění kritiky. Konej opust situaci. Je jednoduché pečovat o sebe, když se daří. Můžete se dostat do nezávidíhodné situace, z níž vede cesta ven skrze ten mír, tedy musím rozpouštět svůj strach. Je zajímavé, že Damagáš je tady spojen i se Zamakielem, který je kartou novoluní. Ten říká, hraj si, uvolni se a buduj důvěru v život. To znamená, že ta důvěra v život je v tuhle tu chvíli nízká. Je potřeba se zneviditelnit, vyloženě mi tady chodí říct zneviditelnit, proto abych se dostal za hranici poznání. Je tady velká touha po změně u vás, ale vy ji necítíte. A abyste tu změnu cítili, potřebujete více meditovat. Protože odpověď najdete tam teprve, kde nejste. Něco uvnitř vás musí umřít a něčím novým to potřebujete nahradit. To znamená, že prosinec, leden bude u vás o objevování nějakých nových snů, které ale nemají přímou návaznost na to, co jste doposud žili. Je velmi zajímavá i tato kombinace Xayael-Badachiel, protože Xayael je za hranicí poznání, je to prostor také tam ten, který nemáme, ke kterému nemáme přístup, a Badachiel je moudrý rádce zemřelých. To mi dává informaci o tom, že nade mnou bdí stále ti, kteří jsou mrtví, přináší mi vzkazy, dostávám od nich znamení, potvrzují mi různé kroky a dokonce mi nahrávají různé synchronicity. Podle mě se to děje proto, že cítí určité napětí, které vychází z této kombinace a zejména z toho exiziela. Protože exiziel je tajemství červích děr, to je něco, co může být děsivé v té naší skutečnosti, ale potřebujeme tím projít, protože tím si zkrátíme cestu a proto ten Badachiel, proto ti zemřelí přináší vzkazy a nějaké synchronicity, abychom to uspíšili, tenhle ten proces, abychom k tomu vykoupení došli dříve. Zároveň tady tato čtveřice může hovořit o odchodu někoho z vašeho života, ať už na onen svět, nebo někam mimo vaše pole působnosti. Spodní karty cítím, že jsou jako něco, co potřebujete objevit v té hloubce. Máme tady Ciáše, Vafahiela a Okaviela. Ciáš je vodítkem, cestou do světla. Přičemž Vafahiel říká, že v té cestě světla je potřeba více skromnosti a více úsilí. A Okaviel hovoří o tom, že vše přijde ve správný čas, tedy nemůžu si nic vynutit. Zdá se ale, že jste doposud žili v extrémech, proto tady bylo potřeba víc té meditace a více toho sestoupení do hlubiny. Ciáš hovoří o tom, že vnitřně cítíte, že je potřeba udělat změnu a tu vám už tady vlastně ten exiziel přímo přináší. Zároveň Ciáš hovoří o tom, že jste odrazem větší skutečnosti, tedy to, co se vám děje, se neděje náhodou.
Je to nějaká vesmírná synchronicita. Cítím tady v tom hodně hledání nového místa pro sebe, ať už v rámci nějaké pospolitosti, skupiny, anebo i nějaké nemovitosti. Kam bych se mohl přestěhovat, kam bych mohl jít. Chodí mi, že je tady nějaká souvislost země, nebe, nadhled, mapy, že bych pod těmito kartami asi víc času strávil hledáním cest, možností, byť už na internetu, nebo v nějaké knize, nebo v nějaké mapě. Je to pro mě tady hodně o takovém cestování vnějším i vnitřním. A to cestování samotné se pak realizuje až ve správný čas, až tam bude iniciační energie. Protože to, aby se co chcete stalo, tak jednak musíte požádat o vyjevení skutečné pravdy a potom je potřeba transformovat destruktivní návyky. Takže zdá se, že tady je velký vliv ega, protože se bojíte projít tou zkratkou kvůli tomu, že přijdete o svou zdánlivou velikost. Zdá se, že to vykoupení, ten postup nemusí být do v uvozovkách lepší společnosti nebo lepších míst, ale pokud se stoupíte do té hloubky, pokud tady dojde k nějakému uvědomění, budete vědět, že tam máte ten krok udělat. Já tady cítím hodně andělskou energii vzestupující, to znamená, pro vás bude hodně důležité produchovnět svůj pohled na nějakou skupinu lidí, úzkou skupinu lidí. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonnost, nový začátek. Takže ten konec roku, začátek roku je pro vás teprve takovou skluzavkou do nové reality. A vnímám ji spíš jako řeku s peřejemi, kterou budete muset proplavat, možná se trošičku potlučete o kameny, možná takovou charakteristiku má v uvozovkách ta červí díra, do které vy vskočíte, abyste si zkrátili tu cestu. Otázka je, kde se vlastně vynoříte, ale o tom už ty karty nic neříkají. No a já se budu těšit na setkání v sidelickém měsíčním čtení na únor. Mějte se krásně. Got it.